Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o zprávě NKU ohledně výdajů za covid, pak vám nabídnu takové filozofické okénko týkající se paradoxů dnešní doby. Něco vám řeknu o ministrovi české vlády, o kterém jste možná ještě neslyšeli. No a ze zahraničí o britském politikovi, kterému nechtějí otevřít banky bankovní účet z politické korektnosti, o pohádce sněhurka A7 trpaslíků. Než se do toho pustíme, tak jedna, řekněme, technická informace. Tento díl předtáčím o tři dny dříve, protože jsem v zahraničí na dovolené. Což je případná odpověď na možnou otázku, že když minu nějakou událost, která se stane, poslední, která se stane v posledních třech dnech, takže to určitě zaznamenáte v dalším díle a my jdeme hned na to. Dnes začnu netradičně a to s právou NKU, Nejvyššího kontrolního úřadu ohledně výdajů na COVID. Přijde vám to úplně mimo? Ne, není. Navážu totiž na to, co jsem začal minule, kdy jsem připomněl, jak v poslanecké sněmovně, tak tady v tom díle dvojího metru, pozměňovací návrhy tehdejší opozice dnešní koalice u covidu, které ty kompenzace chtěly, aby byly vyšší na delší dobu a pro více osob nebo firem. No, protože to byla jedna výčitka, že se rozhazovaly peníze v době covidu. Ta druhá výčitka je, že zpráva NKU konstatuje, že 90% výdajů na covid nesouviselo s covidem. Takže já jsem si dal tu práci a našel jsem si tu inkriminovanou pasáž. A já vám ji teďka přečtu, abyste pochopili, že takhle vůbec není. Tam jedinice je pravdivý je, že se tam pracuje s poměrem 90%, 10-90%. Ale není to vůbec o tom, jak se to vlastně popisuje navenek, je to za mě, by se dalo říct, typická dezinformace, která se používá, používá jako kladivo na nás. Tak, tak to přečtěme. Výdaje státního rozpočtu v roce 2021 činili 1906 miliard korun a byly meziročně o 64 miliard vyšší než v roce 2020. Jo, výdaje byly o 64 miliard vyšší. Výdaje státního rozpočtu. Schválený rozpočet výdajů byl překročen o 21 miliard. Na meziročním nárůstu výdajů se podělili zejména běžné výdaje, které vzrostly o 60 miliard bezmála. Na rozdíl od nich se kapitálové výdaje meziročně zvýšily pouze o 4,5 miliardy. Tak teď pozor, jedna první důležitá informace. Důvodem růstu běžných výdajů byly zejména pokračující podpora podnikání a zaměstnanosti související s pandemí onemocnění COVID-19, zvýšení platby státu za státní pojištěnce, nárůst transferu krajům a sociálních dávek. Přímo ta zpráva NKU. A teď asi to e, nejdůležitější. Dle pokladního plnění zveřejněno Ministerstvem financí činili v roce 2021 výdaje vynaložené v souvislosti s pandemí o nemocní COVID-19 celkem 153 miliard korun. To znamená výdaje na COVID-153 miliard korun. Což znamená meziročně nárůst o 6,7 miliardy. To znamená, že těch 153 miliard bylo o 6,7 miliardy více než výdaje na COVID v roce předchozím. Celkové výdaje státního rozpočtu se meziročně zvýšily o 64 miliard, jo, zase oproti roku 2020. To znamená, že nárůst výdajů označených ministerstvem financí jako související s pandemí onemocnění COVID činil pouze 10,5 meziročního zvýšení výdajů. Tam, te, tak to je te těch 10 10,5 takže to není tak, že byste vzali globálně, kolik se dalo na COVID a z toho by bylo 10% vlastně jenom na COVID a těch 90% by se někde jakoby rozuteklo. Jo? Jakoby zmizelo. Vůbec nevím, jak to je myšleno, kdy se těch 90% použilo. Ne. Ta celá zpráva je o tom, že, že... Meziroční nárůst výdajů na COVID byl o 6,7 miliardy a dohromady byl 153 miliard. Ale celkové výdaje meziročně stouply o 64 miliard, ale tam také to mohly být třeba zvýšené důchody, sociální dávky, to může být přece meziročně úplně cokoliv. To přece není jenom o tom. Takže vlastně těch 10% je, je srozumitelné, že meziročně to vzrostlo o 10% u toho covidu a těch 90% meziročního nárůstu, ne výdajů na covid, jo, meziročního nárůstu výdajů státního rozpočtu se věnovalo něčemu jinému. Ale to přece není tak, že kdybych to vzal, že se 153 miliard, které oficiálně šly jakoby na covid, takže by to, to, vyvolává ve veřejnosti, že na ten COVID člověk ve skutečnosti jenom těch 15 miliard, to je 10 a těch, a těch 140 miliard se někde jako rozprášilo. Jo? Takže e, má to tady vedle mě ten text, přečtěte si to ještě jednou, prostě je to e, nehorázná manipulace s těmi fakty. Jak říkám, jediné, co tam funguje, je 90%, 10%. Ale nesouvisí to s výdají na COVID, ale s meziroční změnou. To je asi tak jako nejlepší popis, nejjednodušší. Tak. A my jdeme dál, protože je léto, já jsem vám tady slíbil filozofické okénko paradoxy dnešní doby. Já jsem si tak jako tady napsal tři, možná, že přes to léto objevím další. První, teď se s tou migrační krizí a s těmi migranty zase otevírá to téma, že k nám směřují Myslím, tak do Evropy obecně. Migranti ze zemí, kde do posud pronásledují menšiny, v těch zemích, odkud oni utíkají. Zajímavé je, že u nás vlastně ty migranti, zase míněno v Evropě, vítají a podporují právě často zástupci těch menšin. A když se potom podíváte, jak ti ty, ty migranti, jakým způsobem fungují v těch zemích, kde už jich je docela dost, typicky v Francie, Německo, Holandsko, Belgie, kde jsou uzavření v těch svých komunitách, tak tam oni ty menšiny příliš nerespektují. Takže to je hrozně jako zajímavý paradox, že ty menšiny bojují za tu otevřenost Evropy, ale první, kdo se dostane na paškál a pod tlak budou právě ty menšiny od těch lidí, co sem co sem migrují. Protože oni to prostě mají v sobě, že tam ta tolerance vůči těm menšinám, určité jinakosti není na takové úrovni, jako je tady v Evropě. Je takový zajímavý paradox, nevím, jestli jste si toho všimli. Druhý, sexuální orientace je soukromou věcí každého, se říká neustále. Každý si má dělat doma, co chce, a nelze je hodnotit nebo, nebo vůbec ne diskriminovat podle sexuální orientace. Naprostý souhlas. Problém ale je, jak potom naplnit kvóty například na počet homosexuálů třeba ve vedení firmy. Kamarád mi třeba vyprávěl na národní společnosti, že tam dostal úkol od manažera pro diverzitu, že má pravidelně publikovat a zveřejňovat coming out. No ale jak chcete donutit někoho, aby se k tomu přiznal? Jak chcete donutit někoho hledat jako zástupce homosexuál, aby, aby k vám šel pracovat, když zároveň se vlastně na to nesmíte jako zeptat. Zároveň to nemá být toto e, to zásadní, nemá to být diskriminační, nemáte se o to zajímat, ale zároveň e, máte mít nějaký kvóty, respektive v momentě, kdy tam žádný homosexuál není, e, tak se na vás dívají úplně stejně jako já nevím, před deseti lety, jako ve vedení firmy není žádná žena třeba. Jo? Takže to je takový zajímavý vylučující se paradox. Poslední, Dnešní doba je o tom absolutním respektu a toleranci k jinakosti, to, o tom jsem tam mluvil, a opravdu k čemukoliv, včetně zpochybňování úplně těch nezákladnějších věcí, jako je muž, žena, počet pohlaví a podobně. Na straně jedné. A na straně druhé se já nemůžu nevšimnout, že tady se snižuje tolerance k jinakosti ve vztahu k názoru, k jinému názoru. Takže my tady jako respektujeme jinakost naprosto na extenzivním způsobem, a na straně druhý vlastně kdokoliv má jiný názor, zejména na ty společenské věci, tak ho okamžitě nálepkujeme, dehonestujeme, nadáváme mu a tam najednou ten respekt se úplně vytrácí. Zajímavý paradox. No a my jdeme na nějaké aktuální věci. Nevím, jestli víte, že už dva roky máme ministra pro evropské záležitosti. No, je to Martin Vořák, jestli jste někdy slyšeli to jméno to, co byste dalo pochopit v momentě, kdy jsme měli předsednictví evropsky, v Evropské unii, Evropské unii, ale poté mně přijde, že to je rezort a funkce zbytečná, zvlášť, když všichni mají šetřit, tak my tady máme takovouhle pozici a zapravdu mi dává nízká důvěra v Evropskou unii. Což když se podíváte na ten graf, tak v historii byla nižší jenom třikrát. V roce 2012, 2013 a v roce 2016. Takže máme tady speciálního ministra, ale že by nějak pomáhal k tomu lépe vnímat Evropskou unii, evropské záležitosti, tak to tedy rozhodně ne. Z poslední doby se pan ministr, pan ministr zapelil, kdy po vyhraném zápase Markety Vondroušové ve Wimbledonu měl jako hlavní starost o to, aby organizátoři, tedy Wimbledon, správně napsali jméno čer. Tady vidíte ten jeho tady vidíte print screen toho jeho tweetu, který vzbudil velký ohlas, nakonec musím férvě říct, že ho smazal. Takže minister něco vystřelil a pak to smazal. Poslední věc v této rubrice, opět aktivisté, asi to nebudu moci nikdy vynechat, i na příští týden mám další aktivity aktivistů tentokrát. Ekologičtí extremisté, už se píše v novinách, tak vidíte, to je posun, už to nejsou aktivisté, už jsou to extremisté. Zaplat, pámbu. V německé Mnichově zapálili dvě nová auta BMW X5, z nichž jedno mělo elektromotoru. Vidíte, elektroauto stejně ho zapálí. Tak, zajímavé je to zdůvodnění, to mě pobavilo. Podle žářů mělo jít o reakci na kroky Mnichovského a berlínského státního zástupce, který jednomu z aktivistů napařil pokutu za nedávné blokování silnice. A dalšímu za přilepování se k obrazu. Takže oni zablokují dopravu, zbytečně, tam se jim věnují kapacity záchranářů, jo, jak je tam různě odlepují a podobně. Zdržují dopravu, zdržují všechny. Vznikají obrovské náklady na straně všech. Oni dostanou pokutu a to je tak naštve, že dostanou pokutu, že zapálí dvě auta. Tak tolik asi. K tomu jejich aktivismu jsem rád, že zrovna v tomto článku už to jsou nazýváni nikoli jako aktivisté, ale jako ekologičtí extremisté. A my můžeme jít na další téma. Ochrana spotřebitele tentokrát bude takové okénko do zahraničí. Dvě zprávy. První. Evropský parlament a zelená politika. Evropský parlament schválil, to už bylo minulý týden, Cíl omezit spotřebu energie v Evropské unii do roku 2030 o 11,7%. Přijal i pravidlo pro zvýšení počtu dobíjejících stanic pro elektromobily. Tak, k tomu je takový hezký obrázek, který jsem našel na e, internetu, který je vlastně to, co jsem já vám teďka přečetl, jak to máte v těch jednotlivých sekvencích. Jo? Snížit spotřebu elektřiny, zvýšit podíl elektromobilů, e, Elektromobily ale potřebují elektřinu, a ten pán se tam jako hrozně diví. No je to přesně tak. Já si to teda v praxi neumím představit, právě protože to elektroauto mám už přes čtyři roky. Takže my budeme chtít šetřit elektřinu. Zároveň si představte, že všichni začnou večer jakoby dobíjet to auto. Já když se podívám na to, jakým způsobem se k tomu vlastně postavil tady v Praze náměstek pro dopravu Zdeněk Hřib, tak vidím, že to je zřejmě asi slepá cesta, protože Evropská unie vytyčila nějaký směr, omezuje výrobu těch klasických aut se spalovacími motory, ale zároveň, jak si zrovna třeba tady v Praze a v České republice, já nevidím moc jakoby zvýhodnění pro to, aby si člověk koupil elektroauto, protože ono jinak má docela nevýhody vzhledem k té technologii, jak se dlouho nabíjí dojezd a. A tak dále. Takže vlastně třeba v Praze jedinou výhodou, že už ani cena dneska není taková výhoda, je možnost parkovat na celém území Prahy. Což ale má být do konce tohoto roku, takže to se má, to se má změnit. A to prosím považte, že tady je 0,5 elektroaut z toho celkového počtu. Takže když až tady bude někdy 20-30 elektroaut, tak to si myslím, že tady někoho klepne pepka. A teď si představte, co se všechno děje, když si 5 0,5 majitelů elektroaut. Až tebe 50 tak to vidím na nějaký blackout. Takže docela mě to zajímá, jak to bude fungovat. Ušetřit elektřinu a zároveň, aby se znásobil počet elektroaut. To je za mě takový trochu kulatý čtverec, ale nechme se překvapit. Druhá věc, omezování hotovosti zvyšuje bankám moc. To jsem tady říkal už minule. No, to mě vůbec nenapadlo, co se stane ve Velké Británii. Banka přiznala, proč eh, Nigelu Farážovi zrušila účet. Má nechutné názory, přátelí se s Trumpem, je proruský a kritický k LGBT. O co jde, prestižní banka pro bohaté kůz? na začátku června uzavřela účet euroskeptikovi a britskému politikovi eh, Nigelu Farážovi. Banka uvedla, že Faráž nesplňuje smluvní limity na účtu původně. Nicméně potom, potom nějaké podrobné dokumentaci na jeho žádost tam poukazuje na to, že má pro putinovské smyšlení vazby na Rusko, nevhodné komentáře na Brexit a LGBT komunitu a tak dále a tak dále. Potom ten článek, zase odkaz najdete pod videem, je o tom, že Nigel Farage se teda snaží Založit si účet někde jinde a zatím tedy úspěšný není. Ty banky mu účet založit nechtějí. Za mě je to úplně skandální a ukazuje to, to o čem já jsem tady mluvil minule. O tom, že není možné zrušit hotovost a být, být rukojmím bankovního systému. Protože oni prostě se rozhodnou a vypnou vám to. Nebo vám to prostě e, udělají tohle z toho, zruší. Co, co budete jako dělat, když nebude moc být e, alternativa normální hotovost. Jo? Za mě a to vůbec teda teďka beru bokem to, že banka si jakoby dovolí hodnotit ty klienty podle toho, co oni dělají ve svém pracovním nebo soukromém životě. Za mě je to úplně skandálně, ukazuje to přesně to nebezpečí toho, kdyby tady existoval jenom bezhotovostní, bezhotovostní platební styk, jenom karty, jenom ty, ty, ten systém, kdyby se zrušila hotovost, tak, tak jsme všichni úplně v pytli a v zásadě budeme muset jakoby fungovat pod kuratelou bank, takže a ty banky zase plní často úkoly státu, takže to je úplně neuvěřitelný. To se bavíme o politikovi, který je významný politik, to není nějaká nula a oni si to i přesto dovolí, tak je otázka, kolik takových případů může být a do médií se to vůbec nedostane. Za mě velmi nebezpečný trend, který mě utvrzuje v tom, že i nadále budu bojovat za to, aby se hotovost nezrušila. Téměř 40% studentů univerzity tvrdí, že jsou LGBTQ+. To je zpráva z ECHA24. O co šlo? Počet heterosexuálních studentů na prestižní Brownově univerzitě v Americe za poslední dekádu výrazně klesl. Od roku 2010 se totiž znásobil počet studentů, kteří se hlásí z LGBTQ plus komunitě. Zhruba 38 studentů na škole, která spadá pod elitní uskupení Břečťanové ligy, se přihlásilo k homosexuální, bisexuální, pansexuální a dalším neheterosexuálním orientacím. Teď tam vidíte ten graf. To fialové jsou heterosexuálové od roku 2010, podívejte se, jak to klesá. Ty ostatní barvy jsou toto, co jsem já teďka tady před chvílkou přečetl. A já se mohu jenom ptát, čím to je. Jestli je to dáno tím vývojem, nebo řekněme bezměrnou tolerancí úplně ke všemu, o tom jsem, bavil, o tom jsem se bavil v tom prvním tématu, k jinakosti, kdy naopak vlastně ta jinakost se bere jako přednost. Jakoby nějaký benefit. Jako přidaná hodnota. Nebo je to vlivem sociálních sítí, vlivem... Já opravdu nevím, nevím, čím přesně. A nebo je to pro některé ty studenty spíš jakoby kalkul, že potom, když vlastně jsou dva stejně kvalitní studenti, stejně kvalitní zaměstnanci potenciální tak ten, co se hlásí k té minoritě, Té menšině, tak bude mít přednost. Jo? To, já, já nevím, já tady jenom si takhle kladu ve veřejně otázky. Tímhle tempem za 10 let tam ty heterosexuále budou v menšině, tak se to možná nakonec třeba kolem roku 2030 obrátí a budou tady kvóty pro heterosexuály. Tak, to je s nadsázkou. Druhé téma, politicky korektní pohádka Sněhurka a sedm trpaslíků, respektive, už to vlastně bylo nekorektní, co jsem teďka řekl, protože to má být Sněhurka a sedm nějakých prostě pohádkových bytostí. Představte si, tak ten snímek bude příští, příští rok do kin a už před tou premiérou vzbuze kontroverze, aspoň že tak, že lidé to prostě jen tak jako nenechají. Protože sněhurka nebude obklopená trpaslíky, jo, jako v klasické pohádce, nýbrž houfem pestrobarevně oděných bytostí všemozných rast a pohlaví, aby bylo hyperkorektnosti učiněno zadost. To, to opravdu, já už fakt jako nevím, to jako takhle. Já jsem to jedal úplně schválně, protože já zrovna jsem jako malého vzrůstu, takže bych jako teoreticky, jako když někdo řekne, že jsem trpaslík, tak to člověka trochu jako ho to mrzí, jo? už jsem na to zvyklý a to. Eh, takže bych mohl teoreticky říct, že k tomu mám blízko k tomu tématu. Mě by v životě nenapadlo a mě by to neuráželo, že existuje sněhurka a sedm trpaslíků, jako já to vůbec nechápu. Jo, jako by byla z něho ruká sedm to je úplně přece jedno. To je jako každý se přece cítíme tak, jak my se cítíme, co máme v sobě. Přece nás nemůže urážet eh, nějaká eh, historická, eh, buď historická nějaký příběh, pohádka eh, a tak dále. Mně to přijde, eh, mně to přijde úplně, úplně šílené. A já jsem už vlastně po druhé dneska rád, že to vzbuzuje ty kontroverze. Jo, poprvé jsem byl rád, že už aktivisté jsou extremisté, že už jsou, konečně se používají ty správné termíny. A v tomhle případě, v tomhle případě že, že se objevují jízdlivé komentáře, jenom a to vlastně ani ti ty, ty lidé neviděli, jak to bude vypadat, už jenom proto, že jim to přijde prostě úplně mimoňské. Jo, a, mě, a mě teda taky. Takže nevím, kde to skončí, ale já na tohle to budu upozorňovat pořád a my jdeme dál. A jsme v podrubrice dvojí metr, kde mám pro vás dvě věci. První, navážu na to, co už jsem začal v těch minulých dílech, to jsou ty současné narrativy a dvojí metr. A zase jsem si nemohl nevšimnout jedné, jednoho paradoxu. Když uveřejníte záběry na hořící domy na Ukrajině, tak je to samozřejmě v pořádku. Rusko je útočící země, je potřeba to ukazovat, co se tam děje v pořádku. Problém je, když ukážete záběry na hořící ulice, obchody, auta, domy, třeba v Paříži. Já jsem takhle jednou udělal a hned e, jsem se se zlou potázal, je to fuj, a posiluju rasistický pohled na věc. Takže, e, rozumíte, takže... Nejde už teďka o to, jestli, jestli to je pravda nebo ne. Jestli jsou to fakta. Ale o to, jestli se to hodí. Minulé jsem tady to přece říkal, že to je informace, jo? Pravdivá věc, která ale něco poškozuje. Poškozuje ten narativ. Takže hořící domy na Ukrajině v pořádku a já říkám taky v pořádku. Hořící domy v Paříži, já říkám v pořádku, jsem konzistentní. Ale někteří říkají ne, protože bez určitého kontextu je to Rasisticky zavádějící, ne, nesmíte to ukazovat, to, co se tam e, děje e, v těch ulicích. Nejenom tedy v Paříži, to byl jako příklad. Takže za mě je krásný dvojí metr. Druhý dvojí metr mi poslal jeden z diváků, a ten má přímo to vlastně v názvu: dotaz na rádio Jerevan, takový forek, co je to měřit dvojím metrem. Odpověď. Když někdo svou žádost o vstup do KSČ ve 22 letech považuje za mladickou nerozvážnost, ale přitom prosazuje právo volit už od 16 let. A přestože sám začal brát důchod v 57 letech, podporuje posunutí hranice odchodu do důchodu nad 65 let. Tak to je prosím pěkně dvojí metr. Já děkuji za zaslání, posílejte i nadále a jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí jsem tentokrát pojal trochu jinak. Já vám nejdřív přečtu ten zajímavý, za mě hrozně pitomý tedy komentář, a potom k tomu vysvětlení, které naopak bude velmi osvětové, bych řekl. Tak první eh, anonymní, nějaký profil Karel, čtvrtý napravený feudál, tak už tady z toho je vidět, eh, co můžeme očekávat. On reaguje na něco, co přečtu za chvilku omyl. Dluh, rovná se nějaké peníze jsem si od někoho půjčil a dobrovolně, smluvně jsem se zavázal je vrátit. Naproti tomu daň. Nezavázal jsem se nic platit, platba je po e, mě vymáhána násilím. Bránit se násilí a loupeži je zcela legitimní. Za nevyžádané služby se neplatí. Takže jakoby nemáme platit daně, protože žádnou smlouvu se státem vlastně nemáme. Jo. Úplní. Úplně mimoň jo, úplný mimoň. On tím reagoval na celkem zajímavé vlákno Petra Němce, toho advokáta, který bojuje kolem exekucí, insolvencí. Spolu jsme dělali před mnoha lety i ten boj s bankovními poplatky. Ohledně toho, že jemu vadí nejenom nepoctiví věřitelé. Ale i nepoctiví dlužníci, kteří se rekrutují tím, že jsou zaměstnáni u nepoctivých podnikatelů, kteří nechtějí odvádět daně. Tím se tam právě dostáváme k těm daním a k tomu dluhu, na což reagoval tady ten anonym Karel IV., který to popsal tak jako pitomě. No a teď si pojďme přečíst to vlákno samotné, protože to mně přijde, že je docela zásadní informace a hrozně hezky na malém prostoru popsána. Spousta lidí s exekucí pracuje v gastru. Proč? Mimochodem, to má souvislost právě i s tím EET, jo, když už jsme u toho. Protože se tam točí nejvíce černých peněz na příjmu, a ty pak mohou jít ven přes koncept minimálně, minimálně zaručená mzda a zbytek na ruku nebo dýško. Tohle se ví mnoho let. Takovému zaměstnanci je pak exekuce u zadele. Exekutor mu nemůže nic ze mzdy vzít, to je pravda, protože má minimální mzdu a máte nezabavitelnou částku. Že jo. Zbytek si už ošéfuje, aby se majetek někde skryl. Na takové dlužníky doplácíme my všichni, protože s minimální zaručenou mzdou se moc nepodílejí ani na sociálním systému, možná ho dokonce čerpají a zdravotním systému. V důchodu je také nenecháme na ulici. Příspěvky na bydlení a podobně. Ale hlavní problém jsou ti zaměstnavatelé. Ti to umožňují, ti na tom vydělávají a získávají výhodu nad konkurencí, která je poctivá přiznává tržby, platí své zaměstnance. To je strašně nefér vůči slušným podnikatelům i těm ostatním. A štve mě to, protože z toho těží i nepoctiví dlužníci, kteří pak slouží expertům v uvozovkách. K bourání debaty o lidech v dluhové pasti. má, že někdo se do té dluhové pasti dostal opravdu nezaviněně, že máte takové ty nakynuté dluhy, to příslušenství, a někdo se tam pohybuje úplně programově. Paradoxně to jsou stejní experti, kteří rozleskávají okrádání státu jako pochopitelný ekonomický jev, když je daňové zatěžuje. Jenže on to dělá, protože část lidí podvádí s daněmi a chybí mu peníze. Začarovaný kruf, kruh, a základ laféra. že spousta lidí neplatí ty daně a proto se někdy musí zvyšovat, takže to zaplatí ty, kteří to platí do posud, i ty nižší. No a ty, kteří by to měli platit, tak nezaplatí ani nižší, ani vyšší. Základ managementu je ale kontrola. Bez té se nepohneme. A kontrola by byla ideálně digitální a ideálně celoplošná. S vysokými pokutami, aby to odradilo. Jak to ale udělat? Každopádně, pokud chceme bojovat proti nepoctivým dlužníkům, bojujme proti nepoctivým podnikatelům. Eh, za mě tohle to popisuje to, co já vyčítám u toho zrušení EET. To je totiž přesně, to je přesně totiž ten moment že ti podnikatelé ztratili vlastně tu kontrolu nad sebou, takže ten, kdo měl ty nepoctivé záměry, tak hrozně rychle přešel k té hotovosti. Tady jedna odbočka. Někdo se mě ptal, EET bylo zrušeno před třemi lety a oni vlastně k tomu přecházejí hromadně až nyní, tak to přece není o EET. No, ale to je právě omyl. Protože před třemi lety v době covidu to bylo přerušeno jako projev dobré vůle, když je ten covid. Ale nebylo to definitivně zrušeno, takže nikdo samozřejmě ten systém nevyhodí, dokud to není černé na bílém napsané, že to je zrušeno, to je změna zákona. To se stalo až letos, od 1. ledna 2023. Takže mají najednou černé na bílém s razítkem, můžu to zrušit, můžu přijímat jenom hotovo, zruším terminál, protože EET kontrola se vůči mně. Snižuje. To vlastně popsal krásně ten Petr Němec, aniž by tam to EET zmínil. Tím bych se tedy s vámi rozloučil a i přesto teďka řečené, i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černo-bílé, mějte se moc hezky užítej. užijte si letní prázdniny a dovolenou a za týden opět viděnou a naslyšenou.